Jestli můžeme už se posadit. Skoro. Tak můžu už vás všechny poprosit, ať si sedneme. Snad máte s sebou kávu, vodu, cokoliv potřebujete. Nebojte se, nic v odpoledním bloku, bude ještě jedna pauzička. Většinou na akcích nejvíc pomáhá, když všichni začnou dělat šš. No, super. Tady jsem to mohla být jenom já, to se často nestává. Děkuju moc krát. Poprosím jenom zavřít dveře, tam se ještě třesou ruce. Tak, a je to. Vítejte v odpolední části 13. brněnského kulturního parlamentu. A dnes si povídáme o tématu kandidatury Brna na Evropské hlavní město kultury. Odpolední část už bude více o diskuzích, o tom si více popovídat, jak to vůbec teď vypadá, jak si Brno stojí, kam směřuje, jakým způsobem a kdo se právě podílí na tom, aby se Brno stalo Evropským hlavním městem kultury v roce 2028. Můžete si zapojit jak vy diváci tady v sále, tak ale i online na streamu, taky moc zdravíme do virtuálního světa. Doufáme, že jste s námi. Neváhejte pokládat vaše dotazy přes Slido. Stačí, když zadáte slido.com, dáte tam lomítko a za to Brno 2028. Ať už budete mít dotazy na kohokoliv z nás, kdo si tady účastní a prezentuje, hovoří o tom, jak si Brno stojí, ať už to budou hosti ze zahraničí, pište tam dotazy, házejte je tam, je rádi potom položíme, protože ta odpolední část se bude věnovat právě vám, divákům, tak aby vám byly zodpovězené všechny dotazy, které vás zajímají. Tak, to byla jedna technická, ještě mám pro vás druhou technickou, nezapomeňte ji taky na pocitovemapy.cz, kde můžete pomoct Brnu k tomu, aby skutečně vybralo takové téma, které se vás dotýká. To znamená, že zadáváte online body, kde se vám to v Brně nejvíc líbí, na co jste hrdí, kde vidíte naopak prostor pro rozvoj a tak dále. Na facebookové události najdete odkaz na pocitové mapy, najdete tam odkaz i na Slido, zapojte se, kvůli tomu jsme dneska tady. Díky moc krát všem. A já už tady vedle sebe vítám Marka Fischera, kterým je radním pro kulturu. Krásné dobré odpoledne, podám i mikrofon. A Kateřinu Rundovou, která má na starosti Evropské hlavní město kultury právě v rámci Brna. Vítej, Kačí, i ty. A já už jim předám slovo, teď je to i na vás, divácích, poslouchejte, pište vaše dotazy a až prezentace skončí, tak je budu pokládat za vás. Jeden mikrofon. Marek bude mluvit sem. Já můžu něco tak udělat. Tak. Slyší mě, všichni slyší. Ale neblíží nám prezentace. Chvilka napětí, technika. Já myslím, že musíme přepnout monitory. Pomockačka. To by nebyla dobrá akce, kdyby technicky se něco neřešilo. A nebyl zapnutý telefon. To je spuštěný. No a teď je taky chvilka pro networking, kdybyste si chtěli říct, odkud jste a co děláte, tak taky můžete. Perfektní. Já to vezmu tak jako po všechně historicky, aby jsme trošku... Já se omlouvám, ten networking byl spíš humor, to si nechte prosím na tu pauzu. Můžeme. Okay. Bych vás nejdřív chtěl všechny co nejsrdečněji přivítat na tady tom odpoledním bloku brněnského kulturního parlamentu. Máte za sebou už, nebo někteří ti, co tady byli dopoledne, prezentace lidí, kteří nám naposílali nějaká témata, která se nám už nějakým způsobem rýsují podle nějakých skupin. Ti, co jste to promeškali stejně jako já, který jsem byl na radě, tak budeme mít k dispozici záznam. Případně důležitá věc je říct, že celou dobu, nebo vlastně
v průběhu celé té naší kandidatury. Budeme rádi za všechny vaše podněty, stejně jak to jste nám psali doteď. Jsem moc rád, že vás je zde tolik a že i těch podnětů bylo docela hodně. A přestože jsme měli deadline někdy toho 22. října na to zasílání, potom jsme z toho vybírali prezentace, tak bych chtěl zdůraznit, že jsme rádi za to, že nám můžete posílat další věci průběžně. Co nás čeká tady v tomhle dnešním bloku, tak já tady s Katkou vám odprezentujeme to, co se vlastně událo v rámci kandidatury doteď a jaké budou další kroky ze strany jak města, tak nově vznikajícího týmu, který vám představíme, včetně našich zahraničních poradců. Můžu mluvit sem? Nemůžu. Budu mluvit sem, jo. Já to vezmu trošku obecně od začátku. V roce 1919 vzniklo Velké Brno a v podstatě o 99 let později vznikla ta myšlenka udělat z Brna evropské hlavní město kultury. To bylo v roce 2018. Čeká nás teda nějaká, nebo od té doby nás čeká nějakých 10 let do chvíle, kdyby se to snad mělo udát. Zároveň v roce 2018 vznikla strategie kulturních a kreativních odvětví, která vznikala dost participativně. Myslím si, že spousta z vás se toho víceméně účastnila. My bychom chtěli pokračovat v tady tom trendu, získávat ty podněty hlavně od vás, od veřejnosti, co od toho chcete a co bychom pro vás vlastně mohli udělat. V roce 2020 vzniknul akční plán, podle kterého teď jedeme a jeden z těch bodů akčního plánu je právě realizace kandidatury Evropského hlavního města kultury. To je věc, do které nám trošku hodil vidle COVID v roce 2020 a bohužel i letos. Každopádně na začátku léta jsme začali dávat dohromady tým, který vám právě dneska představíme. Tým funguje pod TICem, a kanceláře bude mít právě tady v Kunstu, proto jsme se taky dneska sešli tady. Tak, dneska jsme tu na 13. brněnském kulturním parlamentu, tím vlastně trošku oficiálně oznamujeme to naše chtění stát se Evropským hlavním městem kultury a na základě toho jsme taky spustili některé akce. První z nich je třeba pocitová mapa, kterou máte právě ve foaje, a kterou pak najdete i na našem webu, na facebookové události a bude aktivní, tuším, do konce prosince. Teď abych nekecela, nevím, kačku, myslím si, že do konce prosince. My si z toho pak vytaháme ty data a budeme schopni na základě toho určit, na které oblasti se zaměřit, i kromě toho, co nám jako posíláte a co jsme třeba viděli v dopolední části za prezentace. To je takový vzkaz od nás pro vás, we want you, je to prostě o tom, co chce kulturní a obecně veřejnost, co by jsme mohli přinést a co by se pak mohlo objevit v tom bitbooku, který právě začne vznikat už vlastně dneškem, ale ta největší část práce se stane v roce 2022, kdy proběhnou i nějaké velmi participativní kulaté stoly a na základě toho my budeme sestavovat tu přihlášku Brna. Tady ten proces skončí 31. srpnem, kdy my musíme tu přihlášku odevzdat Ministerstvu kultury a tím nastává první fáze toho výběru, která spočívá v tom, že naše zhruba 60-stránková přihláška, která bude obsahovat jak program, tak nějaký finanční plán, plán managementu a tak dál, se odevzdá Ministerstvu kultury a Ministerstvo kultury ji předá dál na komisi, která je pod Evropskou unií 10 člena a která bude mít na starost ty jednotlivé přihlášky, bitbooky posoudit a vybrat města, která postoupí do dalšího kola. A součástí té přihlášky je i prezentace před porotou, která bude na zhruba hodinu, kdy budeme mít možnost nějakým způsobem reagovat na otázky poroty a říct k tomu něco, co třeba se nám v tom bitbooku nepodaří vysvětlit úplně dobře, i když jsem přesvědčená o tom, že tam řekneme všechno úplně perfektně. To nastane zhruba v polovině října a my o nějaký měsíc později bychom měli vědět, jestli jsme postoupili do dalšího kola.
řekněme, že postoupíme. Což pro nás znamená vzít ten bitbook, který jsme odevzdali, a rozvinout ho o nějakých dalších 40 stránek víc. Ty projekty, které tam budeme mít, budeme konkretizovat. A vlastně celý ten program se stane mnohem jako ucelenější, konkrétnější. Zároveň budeme mít prostor třeba napravit něco, co tam po rotě nebude sedět, aby to přesně odpovídalo tomu, co budeme my chtít a co oni budou chtít od toho roku 28. A ten proces bude v podstatě dost podobný. Opět na podzim v roce 23 odevzdáváme bitbook, a přijde prezentace před porotou a my bychom v prosinci měli vědět, jak jsme dopadli. Doufejme, že to dopadne takhle. A začnou přípravy toho roku 28. Samozřejmě to není jenom o tom, co se stane jenom v tom konkrétním roce. Bude tam spousta akcí, které budou tomu roku předcházet, a rádi bychom kladli velký důraz na to, aby to nebyla jenom ujedinělá věc, ale aby ty projekty přetrvaly i do budoucnosti, aby tomu městu něco trvale přineslo, a to nejenom v infrastrukturní oblasti. Díky. Teď jste se dozvěděli, co děláme a kdy a jak to budeme dělat, a možná vás asi některý napadá otázka, proč to vlastně celé děláme a třeba kolik to bude stát a tak. Tak to vám můžu říct už asi možná bez prezentace já. Nebo s prezentací? Jo, OK. Jo. Vlastně teďka jsme u těch příprav. V roce, nebo celkově, možná na to půjdu obecněji. Evropské hlavní město kultury, asi většina z vás aspoň trošku tuší, nebo ví, že prostě se to už nějakým způsobem třeba odehrávalo v roce 2015 mezi Ostravou a Plzní, kdy to nakonec vyhrála Plzeň. Třeba mohlo mít i nějaký jako pozitivní ohlas, nebo to mohlo způsobit nějaké třecí plochy, konkrétně třeba v té Plzni, a je dobrý si to přiznat možná jako na začátek, abychom se tomu do budoucna vyvarovali. První věc, která je, že jakýkoliv prachy, který tomu bude stát, tak je důležitý, aby nebyly alokovány ze současných rozpočtů v kultuře, ale byly vnímány jako nadoborový projekt, který potřebuje mít zvláštní financování. To se nevždy úplně povedlo, a potom někdy v těch kandidaturách to nebylo vždycky úplně pozitivní. Nám se v roce 2021 podařilo přesvědčit kolegy v zastupitelstvu, abychom tento projekt spustili v červnu, s tím, že se nám podařilo mimo kapitolu kultury dostat 5 milionů korun navíc jako na start a zahájení tohoto projektu, aby jsme mohli si například najmout zde prostory, vytvořit, poskládat ten tým, který bude tedy pod Ticem sedět tady v Kumstu, použít ty prostředky třeba i na zorganizování takových akcí, jaká se děje dnes, a budoucích projektů. Stejným způsobem nad rámec těch rozpočtů, které normálně by byly v kultuře, tak je v návrhu rozpočtu další položka 10 milionů korun pro rok 2022, kdy budeme v těchto akcích pokračovat. Zase jsou to věci, které půjdou zejména prostě na nějaké provozní náklady, plus z těch věcí, které nám nějakým způsobem posíláte, tak věřím, že třeba zbydou nějaké peníze na to, aby jsme byli schopni podpořit nějaké projekty, aby jsme o sobě dali nějakým způsobem už i vědět, že se takováto věc děje. Tak to jsem tak nějak jako chtěl říct ze startu, a
možná, protože tady spousta lidí, kteří se nějakým způsobem v kultuře pohybují, tak rozmělnit nějaké případné obavy o tom, že by to třeba nemuselo dopadnout dobře a třeba, že by, jak v některých městech to bylo, že potom prostě třeba na to neměli peníze a museli sanovat různé prachy z kultury. Takže tomu se chceme vyhnout. A zatím se nám to daří tady na brněnské půdě. Zároveň je potřeba říct, že to město nemůže táhnout samo a je potřeba s těma ostatníma městama, který víme, že budou proti nám, nějakým způsobem i spolupracovat. V tuto chvíli víme, že se jedná o Českých Budějovicích, Liberci, Broumově a tedy Brnu. A vy taky víte asi, že momentálně vzniká nová vláda, tak dokud nevznikla, tak nevíme, kdo bude třeba novým ministrem kultury, ale věřím, že to bude lepší, nebo budeme mít celkově třeba nějakou jinou vládu a že potom společně s těmi zástupci těch ostatních měst, který tady taky se rozhodli kandidovat, tak se nějakým způsobem spojíme a zkusíme co nejlépe vyjednat podmínky pro případného vítěze tohoto klání o ten titul Evropské hlavní města kultury. Na Slovensku slovenská vláda vítěze podpořila tuším 20 miliony euro ze státního rozpočtu, což si myslím, že by bylo fajn, kdyby se k tomu naše vláda postavila stejně, přestože samozřejmě víme, že ty výzvy, které budou čekat, budou nemalé. Tak to jsem chtěl ještě zmínit. Proč to děláme? Děláme to proto, že jednak to máme ve schválené strategii, jak už bylo zmíněno v roce 2018, která byla tady schválena ještě za minulého vedení města a po úvahách a nějaké i té brzdě ve formě covidu, která tady byla naznačena, tak jsme se nakonec rozhodli i zařadit toto do akčního plánu, který byl schválen v minulém roce a celou tu věc rozjet. Tak to je asi, co jsem chtěl vám jako říct za důležité věci, aby zazněly a možná bych dal svýš jako prostor vám, jestli se chcete nás na něco třeba v tuto chvíli s ohledem na to zeptat. Nebo spíš, aby tady máme vlastně paní moderátorku, tak já ji nechci úplně to kazit biznis, tak to nechám na ní. Vy už mi biznis neskazíte, vy už jste mi ho dali, ale děkuju. Já bych možná ještě poprosila Kačku, jestli by představila tým, kdo na tom všechno pracuje. Určitě, tak já představím zatím ten základ týmu a jeho zástupce, respektive zástupkyně, který jsou tady dneska s námi, abych je poprosila, jestli by za mnou došli sem. Tak, jak už jsme říkali, ten tým bude sídlit v Kumstu. My v současné době máme tady Šárku Berkovou, která bude projektová manažerka týmu Evropského hlavního města kultury a Marcelu Strakovou, což bude programová manažerka. A Táňa Šedová, kterou nevidím a která se bude taky podílet na programu, byla tady s námi dopoledne, ale už asi musela běžet. Já bych vás možná poprosila pár slov. Jo? Tak děkuju. Tak dobrý den, já jsem moc ráda, že tady s váma můžu dneska být a jenom na úvod a vlastně děkuji i Brnu, že mě vybralo a že se můžu podílet na tomhle projektu, pro mě velmi zajímavém. A co mě napadá? Napadá mě poděkovat, když to už Marcela teda říkala, poděkovat dopolednímu bloku, pro mě to bylo velmi inspirativní a vlastně velmi, velmi obohacující a těším se, že se všema účastníkama budeme v nějakém kontaktu, všem se ozveme i těm, kteří posílali ty svoje jako kdyby nápady a projekty pouze onlineovou formou.
Těším se na ty debaty, na ty otevřené debaty, které k tom tématům budeme mít, a doufám, že najdeme to správné, ty správná témata toho našeho Brna, ze kterýma do té kandidatury budeme vstupovat. A těším se taky, že najdeme to, proč by Brno mělo být evropským hlavním městem kultury pro rok 2028. Děkujeme. Tak já taky? Taky. Tak ještě něco řeknu, navážu na to dopoledne. Tak ještě jednou dobrý den. A jinak co se týče toho programu a toho, jak budeme hledat ty důvody, jak přesvědčit vlastně především tu porotu, protože to první kolo, jak už tady zaznělo od našich předřečníků, to první kolo bude hlavně hodně o tom celkovém konceptu a o těch hlavních myšlenkách. Nebude to tolik ještě o konkrétních projektech. A to proč je jich rozhodně víc, než jenom to, že se politická reprezentace rozhodla. A myslím, že jako tady už všichni, jak jste tady dneska dopoledne prezentovali, tak těch témat, která Brno můžou posunout někam dál, je poměrně hodně. Takže my teď ty další dva měsíce budeme opravdu sestavovat, nebo spíš dávat dohromady to, co vy jste všichni v Brně dávno vymysleli. A jako nepředpokládám, že přijdeme s něčím, o čem se ještě nikdy neslyšeli, protože opravdu jako tady je ta infrastruktura hodně daleko a myslím si, že to opravdu máme dobře nakročeno k tomu, abychom uspěli. A ještě bychom možná mohli takhle ukázat naše poradce, nebo poradci budou odpoledne, že tam ještě vzadu sedí naši poradci, kteří jsou také součástí našeho týmu. Tady zatím vlastně z toho týmu jsem zazněla já, Šárka a ještě naše další kolegyně, ale ten tým potom už do konce měsíce bude ještě daleko větší a širší. Teď vlastně i Kateřina Rundová, i Marek Fischer, se dá říct, že jsou v podstatě opravdu jako ten tým té přípravné fáze. A tam ještě je stoleček s našimi oblíbenými poradci, a tak tady si by vám třeba zamávali, aspoň abyste věděli, že tam jsou. V odpoledním bloku si ještě blíž představíme a budeme s nima mluvit a budete jim taky moc pokládat dotazy. Tak určitě na ně prostor bude. Tak my se moc těšíme. My se taky těšíme. Děkuju. Perfektní, děkujeme moc krát. Tak já vás poprosím, Marku, Kateřino, jestli se posadíte, ať máme trošku víc komfortní prostředí. A teď je to na vás. Cokoliv vás zajímá, jak diváky v onlineu, tak i tady v sále. Můžete se ptát na cokoliv Marka, Kateřiny, co vás zajímá, co se třeba bude dít ve chvíli, kdy neprojdete ani prvním kolem. Jestli máte na to taky nějaký strategický plán, nebo jestli se s tím vůbec nepočítá. A jak vůbec mi třeba zajímalo i úvazky, jestli všichni na tom pracujete na plný úvazek, jestli dobrovolníci se budou moci zapojovat. Budete dál to téma komunikovat s veřejností, s Brnem, co si o tom mluví, jestli bude dávat podněty. Já si myslím, že máme jedinečnou příležitost na to, abyste se vy zeptali, ať už na komfortní nebo nekomfortní otázky, a vy se je snažili zodpovědět. Okay. Co se stane, když nevyhrajem nebo nepostoupím do druhého kola, tak tam nebudem a ten titul získá někdo jiný. To je asi jako docela zřejmý. Asi bych se vyvaroval tomu, třeba v té Ostravě, když to prohráli, tak tam byli docela jako dost toho smutní, ale nakonec vlastně díky tomu té cestě, kterou vlastně ušli během formulace té přihlášky a pak vlastně zjistili, že docela těch dost věcí i udělali, tak ona někdy i cesta může být cíl, tak věřím, že bychom byli asi chvilku jako smutní, ale vzhledem k tomu, že tady vzniká nějaká energie, která se potom sformuluje i v nějaký dokument, kde budou nějaké určitě hezké věci, tak to, že bychom třeba jako s tím neoslovili a neoslnili veleváženou porotu, tak neznamená, že by se některé ty věci nemohly potom z toho udát i tak. Bude to samozřejmě potom i složitější, protože si trošičku děláme zálusk i na nějakou vlastně i finanční injekci vlastně sem do té kultury, ať už je ten samotný zisk toho titulu. Teďka vidíte, že do toho dáme nějakých 15 milionů korun za ty přípravy. Ono, kdybychom ten titul získali, tak 1,5 milionu euro dostaneme hned zpět, což už jako nám pokryje ty přípravy plus něco málo budeme v plusu. A já si furt dávám naděje na to, že se nám podaří jako vyjednat nějaký jackpot pro toho vítěze.
a potom se o něho s těmi ostatními městy popereme a prostě každá tady další jako každý další peníz z jiných než z našich zdrojů, to si myslím, že může udělat docela hodně muziky a navázat na to i nějaké soukromé peníze například, což se před nějakým těch kandidaturách minulých úspěšných taky docela dobře povedlo, tak uvidíme. Samozřejmě teďka je taková jako divná, docela divná doba, tak nelze všechno porovnávat to, co bylo, tak nějak jedna ku jedné. Ale asi ještě potřeba říct, že nikdo z nás vlastně takovouhle věc předtím asi úplně nedělal, tak proto máme i ten tým zahraničních poradců, který ještě, jak bylo řečeno, představíme potom podrobněji, kteří s provázením těch měst těmi kandidatury mají mnohem větší zkušenosti a byli i docela dost úspěšní. Můžu zmínit třeba Kaunas, což je partnerské město Brna, které bude Evropským hlavním městem kultury v příštím roce. Určitě pro nás je to inspirativní, už jsme rozjeli, nebo já jsem se do Kaunasu rozjel už asi dvakrát před covidem, na základě čeho jsme už rozjeli i nějaké konkrétní spolupráce a chceme s nimi nějakým způsobem navázat kontakty dál, protože například to, jakým způsobem pracují s místními komunitami v té kandidatuře, tak může být i pro Brno inspirativní. Já jsem možná trošku odklonil od otázky, ale to asi nevadí, ne? To vůbec nevadí. OK, tak se ještě tak ptejte na cokoliv. Nikdo na to jakýmkoliv způsobem reagovat? Cokoliv by vás zajímalo? Nevypadá to. Já bych k tomu Kaunasu možná zmínila, že v tom odpoledním bloku, který nás čeká, potom budeme mít jednu zástupkyni právě přímo z Kaunasu, takže možná, jestli budeme mít nějakou otázku na ní, tak teď je ta správná chvíle to poslat na Slido, aby jsme to stihli nějakým způsobem zařadit, protože tam bude těch lidí víc. A ještě možná k tomu, co se stane, když nevyhrajeme. Pořád za námi vlastně bude ten rok psaní bitbooku a ta odvedená práce na tom, že budeme hledat ty témata, které jsou pro Brno zajímavý a důležitý. A i kdyby z toho mělo být jenom tohle, tak si myslím, že to je dost zásadní věc, která by se bez té kandidatury vlastně nestala. To znamená, takže, že s těma tématama počítáte, že budete pracovat, ať už postoupíte i do dalších kol, nebo to dokonce vyhrajete, tak jako tak ty témata jsou pro vás stěžení, abyste pracovali na nich a posouvali je. No tak když vyhrajeme, tak s nimi určitě budeme muset to pracovat. Asi jo. Ale já si myslím, že s nimi budeme muset pracovat, i když nevyhrajeme, protože už to bude něco, co jako vzejde vlastně ze spoda a bude jako prostě ta obecná vůle k tomu, se tomu nějakým způsobem věnovat. Super, super. Jste chtěl, Marku, něco doplnit ještě? Já jsem to mezi tím asi tak trochu zapomněl, ale je to tak, no, říkám, že vlastně stejně jak byla participativně formovaná strategie kultury a potom nějaké akční plány, tak chceme pokračovat vlastně i touto formou za co největší účasti a participace veřejnosti, zejména tedy té odborné, kteří se reprezentanti zde, ale i té laické a chceme oslovit i veřejnost jako co nejširší nějakým způsobem a právě pracovat s těmi lokálními komunitami, tak aby to vlastně Brňáci vzali za své. Proto to řešíme tady takhle veřejně především a součástí, už jsem si vzpomněl, součástí vlastně i nějaká, součástí toho bitbooku, potom toho dalšího, je nějaká vize a strategie, která překračuje vlastně ten rok toho 2028 do nějaké další perspektivy, asi 5 let poté. A myslím, že i kdyby vlastně ta porota ten titul udělila jinému městu, tak potom je z čeho čerpat pro nějakou další kulturní politiku, která vlastně vyjde z toho participativního příkladu, no, participace lidí a to si myslím, že samo o sobě je jako docela dobrá devíza.
Někdo jakákoliv reakce k tomu, cokoliv vás zajímá? Nikdo nic. Já bych se možná ještě vrátila k tomu, že máte poradce, už jsme tady párkrát slyšeli, ale mě třeba zajímalo, pokud se nepletu, tak Plzeň byla jeden rok Evropským hlavním městem kultury, tak proč jste nepřivzvali i Plzeň k tomu, aby vám pomohli a poradili? Jsou možná nějaký třecí plochy, to trochu vypadalo. Nepřizvali. Jsme tam byli asi hnedka v roce, na začátku roku 2019. Takže ne, že jsme nepřivzvali, ale určitě jsme s nějakým způsobem tahali z nich rozumy. No a teďka upřímně řečeno, prostě mají to nějakým způsobem blíž do Budějovic, tak asi víc těch rozumů teďka z nich tahají ty Budějovice. Jasný. Což je další věc, pardon, jestli chceš reagovat, Kačí? Ne. Na to jsem se taky chtěla zeptat, jestli, nejsem si jistá, jestli jsem to chytla správně, ale říkali jste, že i nějakým způsobem spolupracujete s ostatníma městama, které taky kandidujou. Tak to, no, co spolupracujeme, ne? Tak my chceme vytvořit společný tlak a už jsme posílali nějaký dopis společný, podepsaný primátory všech měst s nějakou výzvou, aby se trošičku postavili k té kandidatuře čelem a uvolnili na ní i nějaké peníze, tak to jsme psali ještě starému ministrovi a věřím, že až budeme vědět, kdo bude nový ministr, tak se zase spojíme a půjdeme v tom tak nějak jako pokračovat vlastně jako soupeři, ale v tu chvíli jako spojenci, aby jsme pro toho, který potom ten titul získá, získali nějakou prémii, za kterou ten program, ať už ty měkké akce, případně nějaké tvrdé infrastrukturní akce, můžeme potom nějak ty prostředky rozumně na to využít. Ještě se zeptám formálně, kolik je vůbec celkem kol, kolika kole musíte projít? Jsou dvě. A s tím, že v prvním kole může, nebo ale nemusí dojít k tomu, že se sníží počet těch účastníků. Ta porota může udělat to, že vlastně do dalšího kola pustí dvě města, ale zároveň vlastně může pustit všechny čtyři. Všichni pokračujeme v té kandidatuře a vybere se až v tom třetím, pardon, druhém, v roce 23. V roce 23 teda. A víte tak nějak průměr, kolik tak měst se hlásí každý rok? Jak to vypadá celkem? No, pokud vím, tak nás je vlastně málo, že většinou ty počty bývají vyšší. Na Slovensku to bylo výrazně víc, tam teď postoupili 4 města a hlásilo se jich 8 a my se hlásíme vlastně jenom 4 do toho prvního kola. A celkově, jestli víte z Evropy celkově, kolik se hlásí? No tak to úplně jako nefunguje. O, tam v tom roce 2028 víme, že to získá jedno české město, jedno francouzské město. To možná, jestli to nebylo jasný, to zmínit, tak my soutěžíme v rámci České republiky pro ten rok 2028. A ta komise to uděluje vždy dvou městům a jednou za čas třem, z toho jednomu mimo Evropskou unii, což bude shodou okolností v tom roce 2028 nějaký asi balkánský město s náma a s těma Francouzema. A kdo sedí v komisi, víte? Kdo to hodnotí? Kdo tam bývá? Tak já myslím, že tady ty zákulisní věci a to je zákulisní? Tu hru, já ještě nevím, já ty konkrétně jména neznám, jo, a už vůbec jako nevím, jako o koho jde a právě proto je potřeba asi mít prostě i nějaké jako lidi, kteří nám s tím pomůžou a aby jsme si to dobře jako celkově přečetli a snažili se i prostě těm lidem trefit nějakým způsobem i do noty, no, tak jako nepopírám, že prostě i to, kdo bude sedět v porotě, bude hrát nějakým způsobem spolu roli, ale já to třeba jako nevím a vůbec vlastně ani nevím, jestli je to ještě jasný. V tuto chvíli se soustředíme na jiné věci a to je v mým případě teda nějakým způsobem zajistit proto adekvátní financování, aby jsme vybrali tady ten tým, nějakým způsobem se to sedlo a vlastně tady bylo řečeno, že 31.8. my odevzdáváme přihlášku, ale
To zní jako skoro rok, no a on je to reálně vlastně půl rok, protože bychom chtěli mít minimálně ten finanční rámec té přihlášky mít posvěcen zastupitelstvem a zastupitelstvo, jak možná známo nebo neznámo, v létě, konkrétně v červenci a v srpnu, úplně jako nezasedá, řádně nezasedá, takže potřeba to mít připraveno do červnového zastupitelstva, a tak, aby jsme ty materiály odevzdávali včas a ještě musí projít nějakýma schvalovacíma procesama standardníma, navštívit třeba kulturní komisi nebo nějaké další, třeba i komise, finanční výbor a tak dále, tak já to vidím, že někdy na konci května bychom měli mít minimálně ten finanční rámec té přihlášky připraven, tak, aby byl posvěcen zastupitelstvem. A pak můžeme ještě asi v tom týmu nějakým způsobem do konce toho léta upravovat a učesávat ty jednotlivé třeba programové části, ale to už prostě bude taková jako mravenčí práce navíc a dočesání vlastně té formy té přihlášky, ale reálně ten rámec, minimálně co se týče peněz a nějaké kostry toho prvního bitbooku, tak bychom měli mít hotový do konce května, dejme tomu, což je půl roku a ne rok. Děkuji pěkně. Kači, něco doplnit? My máme první dotaz tady přes Slido. Já znova zopakuju, že pokud chcete online položit dotaz, i tady v sále můžete položit dotaz online, stačí, když jdete na slido.com/brno2028. Tak a dotaz zní, jaká bude komunikační strategie mimo kulturní obec a širokou veřejnost, například směrem k obcím v regionu, univerzitám, profesním organizacím a podobně? To tuto chvíli nevíme. Ale je to moc dobrá otázka, o který víme, že ji musíme vyřešit. Jsme si toho vědomi, ale v současné chvíli asi nemůžeme úplně odpovědět. A tušíte, kdy to vědět budete? A já si myslím, že Marcela nám to chce říct, protože už to asi vymyslela. Právě, hlásíš se? Klidně přijďte, pojďte, zodpovězte. Jo, protože ten tým tam, náš pracující, tvořící, tak už pracuje a tvoří a určitě pracuje i tvoří na tomto. A když jsem řekl, že to v tuto chvíli nevíme, tak jsem myslel, že to třeba nevíme my dva ještě, protože nám to ještě neřekli, ale třeba už to mají vymyšlený, tak já nevím. Tak jestli máte třeba nějaký už návrh, první kroky, postup, první brainstormingy za sebou, tak budu určitě rádi za sdílení. Klidně pomalu, není to tady super. Takhle. Tak se tady naběhám. Tak jenom mi řekneme, že v rámci toho týmu bude PRista a marketingový koordinátor, ale hlavně, co chceme říct, že v rámci místních samospráv nebo v rámci městských částí my plánujeme opravdu jako hodně intenzivní zapojení. No to dost souvisí s tím programem a s tím, aby témata šla od spodu. A taky na tom vlastně je hodně důležité postihnout tu náladu, která obecně je, jako toho, jaké potřeby jsou v jednotlivých městských částech. A projekt AHMK rozhodně nespasí všechny problémy, jo, to určitě jako ne, ale plánujeme, že ten náš tým, a konkrétně to bude hodně koordinační práce programové koordinátorky, která bude součástí té mé programové sekce, tak počítáme, že bude hodně intenzivní spolupráce se všemi aktéry a budou to i univerzity, budou to i městské části a podobně. Tak snad jsem na ten dotaz odpověděla. Já nevidím reakci, ale nepochybuji. Děkuji. Jako aby se nenaběhala třeba hodně, tak klidně tady s náma můžeš sedět dál. Dobrý. Tak další dotaz můžu poprosit tady k mikrofonu, prosím. Děkuju pěkně. To je zvláštní pozice mikrofonu. Jo, já jsem Juraj Augustín. Já jsem si chtěl jenom zeptat, nevím, jestli mi to náhodou neušlo, když jo, tak se omlouvám. A vy jste nějak naznačovali ten základní harmonogram od dneska po rok 2028. A jenom jsem se chtěl zeptat, jestli se ten harmonogram dá přerozprávat z pohledu nás jako organizací nebo projektů, jestli budou nějaké otevřené výzvy, nebo do kdy my se máme připravit, že bychom měli poslat něco. Jasně, do dnes byly nějaký open call na ten open mic dopoledne, ale pokud ten jsme nestihli, jestli budou nějaké výzvy a na co se máme připravit, v jakých horizontech to bude, jaký to bude druh výzvy, jestli jsou to investiční výzvy, projektový, umělecký,
A teď to znamená, že nás zajímal ten harmonogram pro nás, nebo... Děkuji. Jo, já možná jenom začnu, jak jsme tady zmínili, tak ten první beatbook je více takový obecnější od právě načerpání těch různých ideí a pak konkrétní projekty, jestli se ptáš ve vztahu do toho roku 2008, tak budou následovat v té další fázi. Všechno, co nějakým způsobem teďka tady řešíme, tak se jednak sbíráme ty podněty od vás přes e-mail kultura@brno.cz v tuto chvíli a jednak prostřednictvím pravidelného newsletteru informujeme zase minimálně jednou měsíčně ty, kteří mají zájem se tady ty informace mít. V momentě, kdy usoudíme, že, nebo tady s týmem přijdeme s tím, že by bylo dobré udělat nějaký projekt nebo nějakou výzvu, tak se to prostě zavčas dozvíte. A to teďka myslím konkrétně třeba výzvu k tomu, aby jsme třeba už během této doby, než se ta přihláška sformuje, zkusili něco nějakým způsobem udělat. V současné době tímto směrem nemáme nic zkonkretizováno, ale jako doporučuji všem, kteří se nějakým způsobem buď něco děláte, organizujete, nebo chcete být jenom u toho a mít ty informace, tak se prostřednictvím toho mailu kultura@brno.cz přihlásit o odběr těch novinek toho newsletteru a my vás budeme informovat i o tom třeba, že se nějakým způsobem třeba vznikne nějaká platforma, která se bude na základě nějakých podnětů třeba týkat třeba jenom hudby, nebo jenom divadla, nebo architektury. Ale tohle já nechci mluvit za ten tým, který právě teď jako vzniká, možná to ani není moje parketa na toto odpovídat. Já jako z pozice tady zástupce města říkám, hlavně řeším tedy ten finanční rámec, ty deadliney, které nějakým způsobem máme a ten tým. A ten tým, který teďka právě vzniká, tak bude přicházet právě tady s těmito dalšími podněty, o kterých budeme informovat. No, já si taky myslím, že to je otázka tady spíš na Marcelu, která na mě trošku zahlíží, tak já to se pokusím stručně odpovědět. Samozřejmě součást toho bitbooku jsou pak projekty, takže jsem přesvědčená o tom, že tým bude vypisovat open cally, ať už na investiční nebo umělecké projekty. Ale myslím si, že ani my, ani zatím tým nemůžeme úplně říct, kdy se to stane a jakou to bude mít podobu. Každopádně určitě něco takového nastane. Dostal se odpověď na otázku? Nevím, jo, je to možná ještě doplnit, protože dopoledne tady byl zmiňován například ten projekt Muzeum Janačkou muzeum. A vlastně si říkám, já se jako bojím vlastně toho, že ta výzva přijde, bude mít na přípravu, nevím, rok a půl, dva, což si říkám, to by bylo super. Ale vlastně pokud chceme uvažovat jako o velkým a je to, nevím, výstavba nového muzea vlastně na Zelený louce, tak si vlastně říkám, že jestli se náhodou nedá nějak formulovat ty možnosti, které můžeme očekávat, aby jsme vlastně na tom už začali pracovat, protože to budou projekty, které nebudou jako do miliona, ale možná se bavíme jako o mnohem jako výraznějších částkách a ambicioznějších projektech, tak jenom se děsím toho, aby jsme to stihli. Děkuji. Děsíte se taky? Jak jste na tom? Ne, já se neděsím. Já se po třech letech v politice neděsím už ničeho, takže v pohodě. Super. A ještě možná se teda dozeptám, jestli neuvažujete, nepřemýšlíte nad tím, že už byste teďkon tak trošku se snažili vlídnout do budoucnosti, co by asi tak mohlo projít a nějaký malý krůčky začít plánovat, co by mohlo být. Tak my samozřejmě jsme celou dobu nějaké ideje jako v hlavě nosíme a nosili a jsme vlastně docela rádi, že se nám to nějakým způsobem i potvrdilo tady v této třeba soutěži, i když to je prostě jenom nějaká malá nožička, malá část a vlastně se to tam objevovalo docela dost často. Nějaké věci týkající se architektury, využití brownfieldu, hudby ve městě, hudby a dalších nějakých věcí, které to Brno dělají Brnem.
ale říkám, to je jenom nějaká malá část. My ty prostě podněty budeme sbírat dál a potom je to o tom týmu, aby to dokázal nějakým způsobem dobře dát dohromady a i o našich poradcích, aby nám poradili, jak to nejlíp potom třeba i odprezentovat. Takže teďka jako spousta otázek, že můžete být hladoví po odpovědích, ale myslím, že je fér přiznat, že my ne na všechno máme teďka ty odpovědi a teďka nějakým způsobem se spíš snažíme motivovat lidi, aby dokázali vycítit tu příležitost, kterou nějakým způsobem tomu cítíme my, která může být pro Brno a pro nejenom kulturu ve městě, ale vůbec pro celé město přínosná a budeme rádi, když budete u toho nějakým způsobem s námi. A i třeba tady, jak si přišel Juraj s tímto podnětem, tak máme to určitě poznamenané, nahrané a budeme s tím dál pracovat. A rozhodně to není o tom, že bychom potom někde dávali do nějakého beatbooku nějaké vzdušné zámky a projekty, o kterých budeme vědět, že se třeba nedají stihnout. Tady se asi připravuje tady kancel pro Šárku, tak to nemůžeme zastavit. Tak my máme další online dotaz. Já jenom připomenu znova, že buď to na facebookové události najdete odkaz, kde můžete posílat své dotazy, nebo běžte na slido.com/brno2028. A máme další telefon. Tak odpověď na tuhle otázku už jsme malinko dostali, ale nebyla dostatečná. A sice, mohli byste formulovat, proč se o to ucházíme? Důvod přece není, že to je ve strategii. Jo, já jsem to možná vzal strašně úzkým pohledem svým a pak jsem z toho uhel někam jinam. Možná tím, že jsem si nenachystal žádnou tu prezentaci. A důvod není ten, že jsme to máme ve strategii, ani že jsme si to někde prostě řekli, že to je dobrý nápad a že to pojďme zkusit. Ale myslím si, že ani v té strategii to není pro nic z ničeho, která taky vznikla vlastně participativně a je to tam jako jedna aktivita, která je nějaká jako je tam popsaná jako měřitelnou hodnotou nějakého, dejme tomu, úspěšného tady počínání nejenom na poli kultury. My jsme přesvědčeni o tom, že v Brně jako máme co nabídnout, co se týče nějakého kulturního vyžití, ať už jsou to příspěvkové organizace, které dělají tu činnost, nebo nezávislá kultura, která i prostřednictvím nějakých městských grantů vykonává nějakou činnost v kultuře. Tak je potřeba si uvědomit, že to není že ten titul neznamená, že kdo jako umí nejlepší divadlo nebo nejlíp zahrát na housle, tak ten dostane titul Evropský hlavní město kultury. Je potřeba si uvědomit i ty třeba slabé stránky nebo příležitosti, které to město má, proto třeba i na té pocitové mapě jsou ty puntíky v různé barevné škále. A jsou tam třeba i místa, která nám můžete udat jako místa, které si zaslouží třeba větší péči nebo rozvoj. Tak je dobrý, že si to dokážeme pomocí toho sformulovat a vyhodnotit a díky celému tady tomu procesu třeba posunout to město někam dál a vzít si i ty příležitosti, anebo udělat z těch slabých stránek naopak třeba něco, co pak budeme chtít prezentovat jako naopak naši výhodu. Takže si myslím, že celá tady tahle věc a celá tady ta kandidatura bez ohledu na to, jak ve finále dopadne, tak může díky té kultuře, která je na skvělé tady úrovni, pomoci tomu celému tomu městu dostat se někam dál a pozvednout i tu samotnou kulturu díky, věřím, těm externím zdrojům, který pro toho vítěze mohou zde být. Perfektní, děkuju moc krát. Nevím, jestli byl někdo tady od nás nebo online divák, ale doufáme, že bylo zodpovězeno a je prostor pro další dotazy.
Já tam nevidím, pardon. Určitě, pojďte, děkuji. Já jsem říkala, kam ukazujete. Na mikrofon vás poprosíme. Dobré odpoledne, moje jméno je Robert Keppert, profesně jsem historik umění. A to, co bych tady rád řekl, tak tady můžu říct, doufám, protože jsem se v tomto městě narodil a celý život v tomto městě žiju. Kdyby to, co teďka řeknu o tomto městě, řekl někdo jiný, tak by jsem se za prvé asi urazil a za druhý bych o tom asi chtěl přemýšlet, jestli na tom něco není. Mám to víc, když tak mě zastavíte. Takže řeknu to, co je teď nejvíc aktuální. Nechal jsem tady kolovat 4 letáčky, malé A6, červené, nejsou stejné. Teď jsou tady, myslím, u stolu. Souvisí to s tím, proč se tady asi, doufám, všichni sešli s Brnem a s kulturou. Nicméně, abych to vysvětlil, 5 let podávám v Brně projekty do participativního rozpočtu. Vím, že je to aktivita, kde všechno, nebo skoro všechno, válcuje sport. A já jak blázen, tak 5 let si tam sekám papulku tím, že tam podávám projekty, které všechny bez výjimky vždycky se týkají jenom kultury. A výsledky jsou takové, jaké jsou, že sport, který mě, omlouvám se, úplně cizí, v tom jsem nedokonalý, možná vadný, tak na sportovcích, což je svět, kterýmu nerozumím, určitě všichni v sále ano, tak tam vidím vlastnosti, které bych chtěl vidět v těch lidech, co jsou tady a co zaplnili sál. Ti sportovci neříkají, to nejde, nás je málo, minule to nefungovalo. Oni se združí, nemají u toho žádný blbý keci, nehážou si klacky pod nohy, nezávidí se, neptají si, co z toho ten druhý může mít za výhody, jakože žádný, a dají tomu ty hlasy. Takže to je jedna věc. To, co s tím, prosím vás pěkně, souvisí, tak přiznávám se, že když jsem se dočetl o tom, že Brno chce aspirovat na to, co tady máme napsané, Brno, město kultury, tak se přiznávám, že mi to připadá jako tragikomický vtip. Já se za toto město v mnoha ohledech, pokud jde o kulturu, omlouvám se, čím dál tím víc hluboce stydím. Já jsem hrdý na to, co generace Brňáků před náma v tomto městě vybudovali, protože na konci Rakousko-Uherska za pro někoho možná pobouchaného císaře pána, tak toto město skutečně se dostalo na světovou úroveň. Od nás se učila i ta Vídeň, kde my jsme dneska tak provinční město, že všichni ukazují, kteří někde vůbec mají šanci promluvit, většina tu šanci nemá, všichni ukazují na Vídeň, včetně několika primátorů města Brna. Jo, Vídeň, tam jsou světoví, tam by se měli učit. Já se omlouvám, jenom můžeme sformulovat dotaz, který máte, přesně, prosím. Tak. Jestli někdo v tomto sále je schopný zvednout, omlouvám se, prdelku a zkusit třeba uvažovat o tom, že by mě v těch mých aktivitách podpořil. Druhá věc je, bourají se tady památky, to je takový masakr památek, nejenom Brně, jaký nikdy tady nebyl od doby, kdy byla velká asanace 1870-1910, kdy skoro všechny brněnské paláce, které dneska by nám plnili, pokud by nebyl koronavirus, samozřejmě to je jiný téma, to tady rozvíjet nebudu, tak všechny ty paláce, které byly světový, který jeden ten palác zaplnil jedno z těch nejslavnějších světových vídeňských muzeí, myslím, že ten je porcelánový kabinet, že tam mají tak, asi celý. Taky pardon, vás poprosím formulovat, co dobře, vás takže já to vezmu, zajímá. Prosím vás pěkně, heslovitě, petice24.com, je tam nějaká, najdete tam nějaké moje věci, které se týkají bourání památek, bouráme tady 5000 let staré stavby, jako by se nechumelilo, a všichni, kteří jsou od oboru, tak vlastně rezignovali. Další věc, kterou jsem chtěl říct jenom heslovitě, 10 let, možná, že dokonce i víc, tak Brno se stalo, pro mě to bylo překvapivé, a to naopak bylo něco, kde jsem měl pocit, že my jsme to vůbec nevěděli, my jsme se opět stali světovým městem kultuře. Pardon, máte konkrétní dotaz na pana radního? Ano, nebo na Kateřinu, souhlasím. Tak můžete položit co jeden? Pro to můžete udělat, aby se to, co se politikům v tomto městě podařilo absolutně do poslední mrtě zničit. A co tady 10 let jsme opět byli světovým městem v kultuře, jenom v jedné úzké věci. Brno
nevím, jak se to stalo, určitě zatím stojí jména jako Mikulášek a Skácel. Brno se stalo, vy to možná všichni nevíte, ale my jsme se stali skutečně vlajkovou lodí světové poezie na světě. Nikde nebylo tolik akcí, zkuste se rovnávat se tak, s pardon, těma světovýma věcma. Já vám děkuji za dotaz, dneska, chápu moment, správně. Ne, už jo, jenom, já bych dokončil hodně. Aspoň tu poezii, tak bych chtěl jenom říct, že jeden z lidí, kteří se na tom nejvíc podíleli, je brněnský básník Petr Moučka. Není známý, dneska leží v LDNC, všichni na něho zapomněli a jedinou věc, kterou jsme potřebovali podržet s propagací, a žádný peníze. Vraťme se k tomu dotazu, který jste teda položil, děkujeme vám, a sice, co se teda může stát s nějakým kulturním dědictvím, který je podle vás tady zanedbávaný? Rozuměla jsem tomu správně, které chybí? Co udělat s tímto městem, aby jsme tu kulturu v Brně neničili, protože... Děkujeme, tak a tak to stačí. Super, děkuju. Tak co s tím? Odkud začnem? Nevím. Já si myslím, že jak bylo řečeno, tak myslím, že je úplně v pohodě si uvědomovat třeba i ty slabé stránky a ty příležitosti, a už jsem to tady mi zmiňoval vlastně předtím, a nějakým způsobem se od toho odpíchnou ta kultura. Souhlasím, že my bereme v tom nejširším slova smyslu a může to být třeba i kultura dostat se z místa A do místa B, nebo kultura práce s památkami. Tak můžeme brát některé věci samozřejmě jako i výzvu. Pokud se jenom krátce zastavím vlastně u těch památek, tak to asi spousta z vás zde ví, že administrativní chybou spousta budov ve městě ztratilo památkovou ochranu a někteří majitelé se zacítili vlastně šanci si ty své památky, které se staly nepamátkami, upravit neúplně kulturním stylem. A je to určitě jako velký problém, a se kterým se snažíme třeba dělat to, že vytipováme, protože v současném tempu třeba Ministerstva kultury, aby ty památky zapsalo zpátky na ten seznam, tak by to, jsme spočítali, trvalo nějakých 3000 let, tak se snažíme minimálně udělat nějakou selekci těch, který si myslíme, že by měli tu ochranu získat co nejdříve, aby se neničili. Ale toto je věc, která se dotýká vlastně celostátní politiky, a my můžeme samozřejmě být v tom aktivní, ty kroky činit, ten seznam například těch památek, které bychom chtěli nějaké zpětné zpamátnění urychlit, tak ten připravujeme z pozice samosprávy, takže tak asi za mě, no, nevím. Super, já vám děkuju za vyjádření. Něco dodat? Perfektní, tak máme další dotaz. Existuje zásobník projektů pro vizi Brno 2050 a jeho akční plán. Budou se nějak vytěžovat zde navržené projekty pro témata kandidatury? To už jsme si víceméně trochu říkali. Tak jak jsem říkal, tak to vlastně součástí toho, já mu už jenom krátce znovu odpovím, součástí toho, té přihlášky toho bitbooku na 2028 i nějaký přesah, jakým způsobem se město bude mít tu strategii na ty leta další, což je 2028, 5, už nějakých 32, a samozřejmě víte, že participativně zvíňká i ta strategie 2050, a ty věci samozřejmě můžou být inspirací, která nám pomůže vytvořit jak ten rámec do toho roku 2033 teda, a i nadále. Takže můžu říct, ano, určitě bude dobré, když tým bude seznámen s naší strategií a vizí Brna 2050 a může z toho nějakým způsobem čerpat. Perfektní, super. Já věřím, že vznikne super zásobník nápadů, kterých bude moc čerpat. Tak další dotaz máme. Posune se někam i třeba díky této kandidatuře činnost a projekty v rámci UCCN města hudby?
Omlouvám se, netuším, co je za zkratku UCCN, kdybyste vysvětlili mě. UNESCO City of Music. To byla vlastně ta druhá věc, která byla v té strategii v roce 2018 zmíněna jako nějaká měřitelná veličina úspěchu toho, té kulturní politiky, která to nějakým způsobem je. Tak ten titul UCCM teda byl Brno získalo, jsme městem hudby UNESCO a je vidět, že i lidi to tak vnímají, protože spousta těch věcí, které nám přichází, tak se hudby týká. V tom roce 2028 se to nějakým způsobem i prolne, ať už je toto stoleté výročí výstaviště, nebo vlastně přesně 100 let od doby, kdy zemřel Leoš Janáček, to je taky v tom roce. Takže určitě chceme prostě s tím titulem pracovat a určitě si myslím, že hudba v městě hudby UNESCO by měla být významnou součástí toho beatbooku, který formulem. Děkujeme za odpověď. Což konec konců už bylo vidět z těch dopoledních prezentací, kde jedno z témat byla hudba. Určitě se tomu budeme věnovat i dál. Super. Další dotazy máme? Ano, poprosím vás. Dobrý den, Kristýna Motyčáková, studentka. Já jsem vlastně bych ráda možná vyjádřila trošku obavu. Já mám pocit, že na tom beatbooku je příliš málo času a že ta práce bude nejspíš intenzivní. Proto bych ráda, kdybyste ji třeba rozptýlili tím, kdybyste víc uvedli nároky, jaké vlastně na ten beatbook jsou a přiblížili ty formální části, které mu náleží. A vlastně k tomu, omlouvám se, mám asi příliš mnoho dotazů, a v tomu bych chtěla přidat tu participaci. Vy jste zmínili kulaté stoly, to ovšem jako není jediný způsob participace, takže do jaké míry vlastně chcete vést, protože v nějakém momentě se přece musí říct ano, tak to bude tohle a tohle, tak jenom možná nějaký ten jízdní řád, kdybyste trošku lépe do hloubky uvedli. Děkuju. Tak já se nejdřív odpovím na tu druhou otázku v rámci kulatých stolů. To už je něco, co z dost velké části spadá pod tým, který bude mít přípravu celého beatbooku na starost a já bych jim do toho nerada zasahovala tím, že budu vymýšlet něco, co se pak nestane. Takže nevím, jestli k tomu budete chtít něco říct. Asi bylo by to fajn. Asi by to bylo fajn, ale prosím. Zároveň je to pořád jako hodně ve fázi příprav a my na tom prostě pracujeme. Kulaté stoly jsou nejspíš jeden z nástrojů. Jenom říct, že my jsme skutečně teďka tady tímhle dnem fakt na začátku a celé si to jako kdyby skládáme, dáváme dohromady. Ty kulaté stoly jsou jeden z nápadů, který máme, kterým chceme vlastně oslovit kulturní aktéry, aby nám s tím pomohli najít to téma. A další věci budou vznikat v průběhu vlastně toho procesu. Takže teďka fakt na ně nemůžeme odpovědět. Jo, já bych možná jenom krátce jako doplnil, že se zdá, že jsme někde na nějakém začátku, ale jsme se tady snažili zmínit, takže si myslím, že máme docela jako náskok, protože spousta těch věcí už nějakým způsobem participativním byla vytvořena a to je jak schválení té strategie kultury, kterou máme na rozdíl od třeba jiných měst, tak i toho akčního plánu, takže těch vlastně toho, kam směřujeme, tak to je v nějakých 30 bodech, které se dají najít v tom současném schváleném akčním plánu. A spousta těch věcí se vlastně už nějakým způsobem paralelně děje. My jsme měli nějaké skupiny, a zase můžu odkázat na ten náš newsletter, ve kterém o tom informujeme, i co se týče třeba řešení covidové situace v kultuře na nějaké lokální úrovni, kory za účasti vytipovaných hráčů v kultuře taky průběžně probíhají, sbíráme průběžně data pomocí různých anket. Takže jako spousta té práce už je nějakým způsobem učiněna a teďka je na nás, aby jsme prostě veškeré ty podklady tady tomuhle týmu, který tady vzniká, dokázali předat a naservírovat, aby se byli schopni s tím seznámit a pojedeme dál. Já jsem chtěl říct, že nejsme jako na začátku, že dneska jsme se tady jako sešli, aby jsme řekli tak fajn, tak teďka jsme se tady rozhodli na krásno, že budeme za 5 měsíců odevzdáme beatbook a jsme v bodě nula. Tak to jako není. Máme spoustu práce již hotovou a to, jakým způsobem to
co nejlépe učesat a dostat do formy, která okouzlí tu porotu a věříme, že nás pošle do dalšího kola, tak budeme hodně i spolehat a probírat právě s tím naším týmem mezinárodních poradců, který už některé města takto úspěšně tou kandidaturou provedli. A já nevím přesně, jaký je far plán, ale jestli není třeba na čase je sem přizvat, protože některou část té otázky o tom, co konkrétně ten Bitbook obsahuje a jakým způsobem ho vyplnit, tak to se přiznám, že určitě na tohle jsou experti především oni a já se necítím na to, abych se do toho pouštěl. Možná dámy budou znát o trošku větší detail, co konkrétně je požadováno. Tak já jenom odpovím krátce, my tady máme experty, takže bych určitě pak poprosila je. My jsme zrovna včera s nimi procházeli ten Bitbook a jak jste říkala, že máte obavy, tak my jsme je měli upřímně taky, jako vlastně takové ty zdravé, kritické, ale vlastně jsme zjistili, jako odcházeli jsme včera s daleko pozitivnějším zjištěním, takže potom, jako když vás to bude zajímat, tak vám ještě k tomu řeknu víc, třeba potom o přestávce nad kafem, ale je to 38 otázek a třeba co se týče programu, tak je tam na to jenom 10 až 12 stran na ten program, jo, jako samotný. Takže opravdu ten Bitbook je víceméně opravdu strategická ideová rovina a naši experti by potom o tom řekli víc ještě odpoledne. Super. Takhle spokojenost? Super, díky moc. Jo, vím tam o datu, pardon, chvilinku, jenom necháme teď online, ať to prostřídáme. Za rok nás čekají komunální volby. Může obměna vedení města na kandidatuře Brna na Evropské hlavní město kultury něco změnit? Je to známo, že vlastně jak jsme procházeli tu prezentaci, tak ta myšlenka vznikla v roce 2018 a je to běh na rok 2028, což vlastně je 10 let, takže to překonává 3 volební období. A já se vlastně celou dobu snažím takto i to prezentovat jak ostatním koaličním stranám, tak i třeba opozičním stranám, že to je věc, která tady sice vzniká třeba teďka tady za našeho období pode mnou jako radním pro kulturu, ale že vlastně do té doby, než ten rok nastane, tak se to může několikrát to vedení změnit a snažím se vlastně proto vyjednat co nejširší podporu. A vlastně jsem moc rád, že to červnové zastupitelstvo, ten materiál o té kandidatuře, včetně těch 5 milionů navíc mimo kulturního budžetu, schválilo všemi přítomnými hlasy jednomyslně, co si myslím, že pokládá dobrý základ k tomu nějakým způsobem s tím pracovat dál. A co se týče těch komunálních voleb, jasně, 31.8. my to musíme odevzdat, 1.9. je deadline a někdy na začátku října budou komunální volby. S velkou pravděpodobností ta prezentace vyjde někdy na půlku října příštího roku, což bude z největší pravděpodobností před zasedáním nového zastupitelstva, který vyjde z voleb. Děkujeme za milou kulturní vložku. Fakt oceňujem. Takže s co největší pravděpodobností to dopadne tak, že ten Bitbook bude představovat ten tým nynější, respektive součástí toho týmu, který to bude představovat, musí být i zástupce politické reprezentace, nejlépe primátor, potažmo primátorka a asi někdo i další, ale vyjde to tak, že to bude, ten Bitbook představí to současné, ale výsledky se dozvíme až vlastně za toho budoucího. Takže potřeba to i nějakým způsobem na to myslet, ale pak už vlastně se to bude docela těžko zastavovat. Pokud postoupíme do dalšího kola, tak stejně si myslím, jak já jsem nějakým způsobem navázal na strategii, která vznikla za dřívějšího období, kde bylo i součást toho, že budeme kandidovat na Evropské hlavní město kultury, tak věřím tomu, že nějaká kontinuita bude zachována
a tento projekt poběží dál. Perfektní, děkuju pěkně. Tak, měli jsme dotaz? Dobrý den, Mirek Oščatka, Centrum experimentálního divadla. Já nejsem schopen tak rychle si sformulovat věci a musím říct, že teda jsem plný dojmů, pocitů a myšlenek a asi nebudu schopen to tady nějak uceleně všechno říct. Myslím si, že je opravdu nedostatečně v tuto chvíli formulovaný, proč toto město o to usiluje a co od toho očekává. Myslím si, že to je opravdu klíč k tomu dobře formulovat to téma, se kterým budeme vstupovat do té kandidatury. To si myslím, že je naprosto zásadní. Už ráno a vlastně obecně se tady objevuje celá řada možností, tak je Brno město architektury, je Brno město hudby, je Brno město výstavnictví, je Brno město unikátní nějakou klubovou kulturou, alternativní. Vidím kolegy z divadel, je to město divadel. A vzhledem k tomu, že tady vznikne nejenom beatbook, ale v tom beatbooku i nějaký plán, o kterým sami tvrdíte, že ať už vyhrajeme nebo ne, tak vlastně to budou nějaký koleje, kam to město a tu kulturu v tom městě směřovat. Tak to pokládám za hodně důležitou věc. A plně souhlasím s tím, že Brno má obrovský potenciál, co se týče té kandidatury, a má to taky svoje důvody. Brno má dobrou skladbu té kulturní sítě, velice pestrou a tak dále. Má to nějakou historii taky. Tady prostě ta kultura není jenom teď, ale někdy tady vznikly určité skupiny umělecké, směry, různé organizace, instituce, nějak se rozvíjely, něco mají za sebou, něco dělají teď, mají nějaký plány. A je s podivem, že ředitelé příspěvkových organizací dosud nebyli přizvány k takovéhle debatě. A velice prosím o to, aby jsme byli urychleně do této debaty vtaženi. Pokládám to za velkou chybu a obávám se, že toho času je opravdu málo, ten půl rok. A věřím ale, že tu dobrá vůle je. Jsem strašně rád, že se něco takového vlastně koná. Myslím si, že je potřeba naslouchat všem lidem, i když jsou třeba rozčilení. A věřím, že ještě nějaký dialog v tomto ohledu nastane. Děkuju. Pardon, jenom si zeptám, prosíte teda o komentář, jestli jsem správně pochopila. O reakci. Tak, reakce. Tam chtěl pán reagovat, nevím, jestli mu nedáte rovnou prostor. Ne, dobře. Já si nemyslím, že bychom vás toho jako ředitele těch příspěvkových organizací nevtahovali, protože jen tady, když se rozhlédnu, tak jich vidím třeba 5 minimálně a řešíme to a ty podněty samozřejmě sbíráme ode všech a budeme samozřejmě rádi za ně. Přišli nám třeba i, ne třeba konkrétně od vás, ale přišli nám i z divadla Na provázku. Takže myslím si, že se celou dobu snažíme, ať už v pomocí těch prostředků, který máme na odboru kultury informovat a vyžadovat i ten feedback. A vím, že jsme připomínkovali společně s vámi i ten akční plán kultury a další věci. A jako v tomto směru máme ty dveře otevřené, a nejenom, že máme otevřené, a máme otevřené i zde jako s publikem. Takže vlastně to je tak asi za mě. Nemyslím si, že bychom vás nějakým způsobem z toho vystrnaďovali. A když tak, jestli tady má někdo ten pocit, tak jako klidně to řekněte a
Já se budem snažit třeba to dělat ještě jako častěji, nebo lépe, nebo pořád, nebo já nevím, no. Nějaký pardon, ano, chcete si vyjádřit taky? Ne. Já se omlouvám, jenom pokud chcete ještě reagovat na reakci, tak vás poprosím na mikrofon už jenom kvůli streamingu, aby jsme se dobře slyšeli. A zatím teda prvotní reakce vzešla tady, tak vás nebo dotaz další, tak vás poprosím. Dobré odpoledne, Jana Janulíková, teď z Brno. Já nechci reagovat na toto, já mám vlastní podnět. A ten vlastně je mou odpovědí na tu otázku proč, která byla ta diskuze, proč Brno potřebuje. Tak podle mě to není zdaleka jenom o samotném rozvoji kultury. A já myslím, že to opravdu nemá být o tom, jestli je víc divadlo nebo hudba, nebo tohle prosím, to má být právě prostor pro to vydiskutovat si ty detaily, ale podle mě je strašně pro Brno důležité právě to, že i politicky bude vysloveno a bude zakotveno, že Brno je a cítí se být městem kultury. Protože z mého pohledu člověka nebo ředitelky organizace, která propaguje město jako destinaci, tak pro nás je strašně důležité mít zakotveno, že kultura je ta hodnota, kterou my máme prezentovat jako jednu z klíčových hodnot. My si to myslíme, ale my se nemáme o co opřít. To znamená, že v momentě, kdy se toto podaří, a pro mě podaří se, neznamená, že to musíme vyhrát, samozřejmě to bude boží, když to vyhrajeme, ale myslím si, že ta cesta je fakt cíl, což já normálně neříkám, ale tady si myslím, že to tak je. A na to ale musí navazovat další kroky, aby to dávalo smysl. A to je to uvědomění si města, že se cítí být městem kultury, se musí projevit v marketingové strategii města Brna. To se musí projevit ve strategii cestovního ruchu města Brna. Pokud se to tam neprojeví a dlouhodobě se to tam nezakotví, tak to nemá smysl. Děkuju. Pan radní může reagovat, nemusí. Děkuju. Děkujeme za komentář. Díky. Marku, chcete reagovat? No, souhlasím. Tak to byla rychlá reakce. Ano, další dotaz poprosím. Nebo komentář, či reakci. Pardon, teď pán, vydržte chvilinku, prosím. Hezké odpoledne, Vítek Čermák, Czech Invest. Já jsem tady chtěl ještě zmínit jeden velmi důležitý fakt, protože kultura má strašně blízko ke kreativním odvětvím a kreativní odvětví v České republice velmi rostou a jsou hodně důležité taky k HDP. To znamená, berme to také i jako velkou příležitost k tomu, že když podpoříme kreativce, to znamená i část těch hudebníků a dalších lidí, co pracují v kultuře, tak podporujeme významně i naše HDP a tím pádem podporujeme podnikatele a podporujeme i ty, kteří na to navážou svoje zaměstnance a tím pádem podporujeme regionální rozvoj. Takže to jsem chtěl, aby tady zaznělo. Díky. My děkujeme. Děkujeme. Opět nemohu než nesouhlasit, dokonce to máme v tvrdých datech podle nějakých analýz, které máme zpracovaný a víme, že přímo nebo napřímo na brněnskou kulturu je navázáno až 10% ekonomiky celého města, takže jsme si toho vědomi a rovněž to vidíme jako vlastně investici, která se nám může vrátit a to zase máme potvrzený z různých evropských analýz, že každý euro vložené do Evropského města kultury se v případě úspěšnosti kandidatury vrátí tuším 2,5x. Takže asi tak. Díky za reakci. Tak, dál dotaz, komentář. Už to máme skutečně debatu, pojďte. Zdeněk Musil, dobrý den. Já bych si dovolil tady promluvit za spolkovou činnost města Brna, za 3 spolky, Naděje v pohybu, Přátelé byli šťastní a Brno město s duchem Bauhausu. Možná, až mi tady paní kolegyně ukáže jednu fotografii, tak bych chtěl jenom říci o této 96-leté dámy, že nám všem drží pěsti a samozřejmě i ona vlastně je pro nás živoucí klenot, protože k tomu, co bychom právě o Brnu chtěli říct pro ten rok 28, tak má unikátní materiály, které ještě městu Brnu představíme, tak to je jenom pro tuto informaci. Děkujeme, děkujeme. Kdokoliv další? Ještě máme pár minut. Jo, tam pan, pardon. Já vás mám za pultíkem. Není úmysl, pojďte.
bych se chtěl omluvit všem. Někdy mluvím dlouho a důvod je ten, který tady řekl pán přede mnou. Kde to šlo, tak jsem nabízel, že chci svýma nápadama pomoct. Mně nejde o to kritizovat, že všichni dělají všechno špatně a jenom já jsem ten dokonalý. Nejsem. Ale ve chvíli, když se kamkoliv hlásím, ať už to byl brněnský kulturní parlament, přišel jsem, zúčastnil jsem se, měl jsem zájem. Vznikl útvar hlavního architekta. Na to úplný začátku jsem říkal, nabízím svoje nápady, mám nějaké vzdělání, mám nějaké vize, poslal jsem dopis, poslal jsem to písemně. Nevím, kolik let UH tady existuje po té, co teda byl obnoven. Do dnešního dne jsem na písemný dopis nedostal nikdy žádnou odpověď. Urgoval jsem to i osobně, nedostal jsem mi odpovědi ani po té urgenci. K té turistice, jako konzistorik částečně jsem se pohyboval v této branži okrajově taky. Neplatí tady některé stereotypy. To, co tady řekla dáma přede mnou, zase jenom potvrzuju. Prosím vás, jeden z těch stereotypů, který má svoje mouchy. Mnozí z nás, kteří možná k té kultuře něco cítíme, se tváříme zlí developeři a ostatní, kteří to myslí dobře. Tak bych chtěl jenom říct, že například u Brna setkal jsem se s developerem, který byl kulturní a přišel s tím, že má v ruce klíček od budovy, která se jmenuje Palác opatu Žďárský. Určitě znáte, jenom nevím, jestli všichni víte, jak obrovský potenciál tato budova má. A nikdo nevíme všechno. Já taky občas jsem šokovaný, nedávno jsem zjistil, že v jednom menším městě na Moravě máme malby ze 16. století, které jsou na světové úrovni. Oni to neví ani v tom městě, já jsem to tady věděl a byl to pro mě naprostý čok, když jsem to zjistil před pár měsícama. A chtěl jsem jenom říct, že tady s tím palácem opatů Žďárských. Ten developer přišel za primátorem Romanem Moderkou, podotýkám, nejde mě o kritiku pana primátora, toto je pan primátor, který patří k mým oblíbencům a neříkám to ironicky. Myslete si o tom, co chcete, já mluvím svobodně, aspoň se o to snažím. A říká, podívejte, tenhle palác, to by byla vynikající věc, kdyby město koupilo, protože ten palác od přízemí až po druhý patro, ve všech traktech, všude jsou tam zalíčeny rokokové malby, ve dvou místnostech jsou obnoveny a všude jinde čekají. Primátor odpověděl údajně s tím, že Brno má památek tolik, že nemá žádný zájem. Takže teď to má soukromá osoba, jednu místnost ještě obnovili malby a další se v jedné budově, v jedné části objevilo plastové okno, pravděpodobně nový a tuhle šanci jsme vlastně ztratili. A takže mám ještě jeden dotaz, protože... Tak povídejte, zeptejte se, prosím. Poprosíme vás o konkrétní pauzu. Otázku, prosím. K tomu tématu, omlouvám se, teď budu ironicky, až sarkasticky. K tomu tématu, co by mohlo být tím tématem, kterým bychom mohli oslovit druhé. Myslím si, že nevyrovnaný vztah k něčemu, co dneska už není v módě. Multikulturalismus. Nebo, chcete-li, národnostní tolerance. A zase navážu na to, co tady bylo už teď řečeno. Byl tady přede mnou pan Vila Šťastný, židovští spolupčané, hezký osudy v roce 1939. A chtěl bych jenom říct jednu věc. My vás poprosíme o ten jeden moment, dotaz, prosím. Bude dotaz, nebojte se, teďka dotaz bude. Jestli můžete něco změnit, konkrétně například encyklopedii města Brna a s prezentací, s tím, co Brno do toho města ukazuje a co naopak za každou cenu skrývá. Takže encyklopedie města Brna, omlouvám se, někdo se teď pohorší, moje národnost je moravská, spousta lidí mě proto nesnáší. Toto téma nechci rozvíjet, jenom chci říct jednu věc. Já myslím, že dotaz máme jasný už. Není to jasný. Chci říct jenom jednu věc. Encyklopedie.brna.cz dostala jakousi cenu, ale přepisuje lidem s moravskou národností i mým osobním přátelům, kteří zemřeli, moravskou národnost na českou. Ptal jsem se, jestli je to tak v pořádku, jestli nejde o omyl, dostal jsem písemně potvrzení, můžu to komukoliv od vás přeposlat, že v tom hodlají pokračovat a že nikomu nedovolí, aby jeho moravská národnost tam byla uvedena a všude bude psaná česká, že ani nezamlčí, že by vynechali. A my děkujeme, ale dotaz už byl položený, tak vás poprosíme o reakci, aby ještě si mohli vyjádřit. Promiňte, ještě dvě věci. S tím židovským setkáním, to byla vynikající věc, to se moc povedlo, za to moc děkuju. Pár měsíců potom v Brně zbourali předposlední brněnskou synagogu, o které mnozí tvrdí, že neexistuje na Křenově. A co se týká německé kultury a židovské kultury,
a částečně ale i té moravské národnosti. Neexistuje tady žádná výstava stála. Dobře, já Hlobnici, se omlouvám, malý městečko, tu výstavu mají. Potřebujeme dát prostor i dalším, tak měli jsme jeden dotaz na encyklopedii, tak ten ho poprosíme, jestli můžete zodpovědět, prosím. Encyklopedii budeme digitalizovat. Děkuju pěkně. Tak, další dotazy, reakce, komentáře, cokoliv. Nemáme? Dobře, tak to možná, jestli můžu ano, poprosit, ano. Měla k těm kulatým stolům, k tomu dotazu, který už byl kdysi dávno. V současné době kolegyně, která je bohužel nemocná a není tady, tak dává dohromady výzkum, který bude i mezi diváky a nediváky příspěvkových organizací, divadel a příspěvkových organizací města Brna a bude se už taky týkat Evropského hlavního města kultury. Tak to je možná jeden z dalších nástrojů, který jsem jenom chtěla zmínit, že budou v rámci toho té participativní přípravy Bitbooku. Super, děkujeme za doplnění moc. Tak ještě nějaký dotaz, komentář, slova podpory tady taky zazněly. To je vždycky fajn slyšet. Vypadá to, že nic? Že jsme vyčerpaní. Já se omlouvám, nevím, jestli o to mě připadá, pardon, já vás nevidím za tím pultíkem, že těch témat máte poměrně hodně, tak a dneska jsme se tady sešli kvůli Evropskému hlavnímu městu kultury, tak aby jsme to opravdu směřovali k tomu a na věcem, které se týkají právě kvůli tomu a není to úplně občanské fórum, tak si říkám, jestli ty dotazy by nebylo fajn si vyřídit třeba během pauzy, během kávy a tak dále, popřípadě jestli je to spousta dotazů, které zajímají i vás, tak o nich zůstat můžeme. Já možná připomenu ještě na doplnění, že furt máme funkční ten e-mail kultura@brno.cz, takže tam budeme sbírat veškeré podněty, dokud třeba neřekneme, že je budeme sbírat nějak jinak, ale tento e-mail je zatím funkční a chodí jak přímo mě, tak kolegyním z odboru kultury, tak je přeposíláme tomu vznikajícímu týmu a určitě se jim budeme věnovat. Super, děkujeme moc krát. Tak perfektní, pište klidně e-maily, cokoliv, co se týká teda něčeho jiného než tématu, kterému se dneska věnujeme na 13. brněnském kulturním parlamentu. A teď si dáme pauzičku, než se vrhneme do diskuze s poradci. Díky moc.